Offensively, Alex on a quick stop. Kucherov across. They score! Fired home by Andre Palat, extending his point streak down to 7 games. And more importantly... Ahoj, jsem Ondřej Palat, útočník Tampa Bay Lightning a jsem patronem tohoto testu. Penguins at the line, Palat stick handles through, cuts it, he scores! Výkon na 3x200 metrů ukazuje na úroveň a nádherný vytrvalosti. Hodí se mi to pro hokejové střídání, které je ve velké intenzitě a jde rychle za sebou. Pojď, to proběhni, proběhni to.